Ve starověkém Izraeli byly různé náboženské skupiny a každou z nich Ježíš něčím štval. Dnešní evangelium začíná zmínkou o saducejích, které Ježíš umlčel. Mezi saduce patřili převážně bohatí lidé, jejichž zájem byl soustředěn na chrám a chrámový kult. Na rozdíl od ostatních židů žádného mesiáše neočekávali a protože jim bylo dobře, bránili se každé změně a snažili se udržet vyrovnaný status quo. Také se o nich říká, že se nebránili spolupráci s nenáviděnými římskými okupanty, jen když to povede k zachování jeruzalémského chrámu a jejich postavení. Saduceové nevěřili ve zmrtvých stání ani nevěřili v anděli a měli za to, že spravedlivá odplata zastihne každého člověka zde na zemi a potom šmitec. Na Ježíšovi jim vadila zejména kritika chrámu, blízkost obyčejným lidem a také výravé zkříšení. Proto se za Ježíšem vypravili, aby ho chytili do léčky a ptali se ho, kdo v nebesích dostane ženu, která byla zde na zemi sedmkrát provdána. Pro ně to byla neřešitelná otázka, dokazující neexistenci posmrtného života ale Ježíš jim ukázal, že jsou vedle jak té jedle a že neznají ani písmo, ani boží moc. Zástupy žasly a Saduceové byli umlčeni. Doslova Ježíš jim zavřel ústa. Právě tehdy svou příležitost vycítili Farizeové. To byla další skupina v Izraeli. Farizeové měli sice k Ježíši mnohem blíže než Saduceové, ale oni sami Nemohli snést Ježíše, protože kritizoval také je. Například, zatímco Saduceové uznávali pouze písemnou tradici a doslovný výklad Tóry, co je psáno, to je dáno, tak Farizeové měli zalíbení v ústní tradici, která Možíšův zákon vykládala, rozšiřovala a přidala k němu dalších 613 přikázání. Jenže to už není boží zákon, ale jakýsi lidský dodatek. Který se stal časem neúnosným břemenem. A Ježíš se nebál jim to říci do očí. Tedy ani farizeové neměli Ježíše v oblibě, přestože s ním sdíleli víru ve vzkříšení, přestože také oni očekávali mesiáše, přestože také oni měli k obyčejným lidem poměrně blízko, přesto všechno Ježíše moc nemuseli. Nože, právě dnes se tedy farizeové vydali dobít dvojí vítězství jednak chtěli trumfnout konkurenční saduce, na no a potom chtěli uvést do úzkých samotného Ježíše. Podle Evangelia se farizové domákli, že saduceové byli umlčeni, schromáždili se, dali hlavy dohromady a potom vyslali svého mluvčího znalce zákona, který měl Ježíši předložit otázku. Mistře, které přikázání je v zákoně největší? Tato otázka nebyla zvolena náhodně, a ani není na první pohled tak jednoduchá, jak by se nám, kteří již známe správnou odpověď, mohlo zdát. V Ježíšově době bylo hledání největšího přikázání mezi Židy velmi živé. Hledalo se, které z těch mnoha přikázání všechna ostatní zahrnuje, vysvětluje a dává jim smysl. Někteří na tuto otázku odpovídali tak, že všechna přikázání, nakolik jsou od Boha, jsou stejně důležitá Stejně významná a veliká. I otázka farizeu je tedy určitou formou pasti. Když Ježíš vypíchne všechny přikázání, neodpoví, které je největší. Když Ježíš jedno přikázání zdůrazní na úkor ostatních, tak mu hnedka vpálí, že všechny jsou od Boha a tedy jaký pak pořadník. Ale nebojte se, ani tentokrát Ježíše nedostanou. Spíše naopak, Ježíš. Dostane je. Ukáže jim totiž, že zákon není sám pro sebe, ale že je dobrý natolik, nakolik člověku pomáhá milovat Boha. Ale ne jen tak nějak, nejbrž celým srdcem, celou duší a celou svou silou. Ježíš nevymýšlí nic nového, ale připomíná jeden z těch největších textů Starého zákona. Šema Izrael, slyš Izraeli. Hospodin je náš Bůh, Hospodin je jediný, miluj Hospodina svého Boha celým srdcem, celou duší a celou svou silou. To je skutečně největší a první přikázání. Ale aby toto největší přikázání nebylo odtrženo od života, tak Ježíš hned dodává a druhé jemu podobné, miluj svého bližního jako sám sebe. Přestože jsou obě přikázání o lásce, začínají stejnou výzvou miluj, tak je mezi nimi rozdíl. Totiž láska k Bohu má být vyjádřena úplnou odevzdaností. Pouze Bohu může patřit 100% našeho srdce, naší duše, našich sil. Toto přikázání nemá hranici, neboť Bohu patří vše. Zatímco druhé přikázání říká, miluj svého bližního jako sám sebe. Ani toto není nějaká novinka. Je to napsáno již mnoho staletí v deváté kapitole knihy Levitikus. A přesto, že to nejsou věci nové, budeme si je muset připomínat. Stejně jako židé, saduceové, farizové, i onen znalec zákona, každý den. Každé naše rozhodnutí by mělo provázet jasné vědomí: Bohu vše a mu stejně jako mě. Tak, ať nám to dnešní evangelium pomůže, abychom se dobře zorientovali ve světě, který dnes není ani jednoduchý, ani přehledný, a ať nikdy nezapomeneme, že to největší přikázání je jen jedno a že to druhé je mu podobné.